Takže čus lidi, vítám vás u třetího partu z videa Děláme mise. A je to GTA San Andreas, jak určitě víte. Tak, já to vůbec nebudu zdržovat. Jdeme hned na to. Jo, jenom jsem tady přejel odbočku, takže se musím vrátit. Jo, dobrý. Jinak dneska ještě vyjdou dva party, 3 a 4. Teďka točím 3 a no, ještě dneska by mohla vyjít 4. Tak. Tak, tady bych typoval, že musíme zničit to červené auto. Jo. Jaj, to už nám přibyla hvězdička, to je špatný. Ach jo, tak. Naboříme to pořádně, zbouráme. Aha. Tak. Vypadni odsamtať. Oh je, to vypadá, že jsme splnili teda. A jedeme teda hned zase ke žlutýmu bodíku. No jo, jako vždycky. Tak. Dobrý, už jsme tady u Grove Streetu. Takže jdeme hned. Jo, přijedeme sem a ne, tak to ještě ne, ještě jsme nesplnili misi, tyjo. OK. Tak, zase nějak tudy budeme kličkovat, jako vždycky. Tak, už jsme tady. Tak, zajedeme sem. Jo, a to je mise splněná. Já už si teda vemu nový auto, ať nevybouchnu pak někdy. To by teda bylo super. Tak zase jdeme k S-ku, nebo teďka budeme dělat jenom SK, doufám. Protože než se nám přičtou třeba nějaký další mise, s jinýma písmenama nebo takhle. Jo. Vystoupíme, vezmeme telefon jako vždycky. Přeskočíme Entrem a zase nějaká debilní ukázka. No jo, ty úplně miluju, jak nejdou přeskočit. Ach jo, tak. Nastoupíme do auta a zase někam pojedem. A jistě. Co by to bylo za úkol, kdybychom nemuseli někam jezdit autem. Tyjo. Vždycky 3 kilometry, to je hrozný. Tak. Ježišmarja, proč vždycky zajedu někam, kam nemám? Ach jo. Tak. Dobrý, už se blížíme, už jsme skoro tady. Jo, dobrý, už jsme tady. Tady jenom zabočíme za roh. Přijedeme k tomu červenému a zase
Nějaká ukázka. Je dobrý, to je přeskočit, doufám všechno. Tak, teď budeme střílet lahve. Pravým tlačítkem na myši si zamíříme, a levým vystřelíme. Dobrý. Tak, to je hodně zajímavý úkol. Ten mě docela baví i. A všechny na první pokus. Tak, teď už tu budou přibývat pomalu. Co jo? Tak. Klekneme si Cčkem a zase něco postřílíme tady. Tak. Aha, tady je nějaký auto. Což nevím, co s ním budeme dělat. Jako... RMB... Controls. Tak jako nevím, jestli do toho mám... Ne, určitě do toho nenastoupíme. Tak jako... Nevím, co mám dělat teďka. To manually aim, hold down RMB. Co je tlačítko RMB? Sakra. Tak nic, teďka bude střih. Takže jsem zpět a tahle mise, to bylo jenom odbouchnout to auto. Takže nic těžkého, se jenom omlouvám. Jsem vůbec nevěděl v tu chvíli, co mám prostě dělat s tím. Mi to úplně vypadlo. Jsme měli vlastně jenom rozbít to auto, co tam bylo. Tak. Tak zase někam zajedem. A zajedeme zase do Grove. Ne, to není Grove Street. Tak. To vypadá, že jsme splnili misi. A teď nám zase někdo volá. Tak. Si tady čítnu nějaký dobrý auto, abych tam byl rychlejš. Jo, a jdeme zase ke žlutýmu bodíku, jak už to znáte. A zase k červenému. A tady si asi koupíme nějaký oblečení. Lol, to vypadá přímo lákavě. Oh jej. Peněz máme dost, jo. Tak tohle ne, to se mi nelíbí. Mám si třeba green shirt. Green shirt i... Zkusíme, jak vypadá tohle. Košile, aha. Tak to jsem nečekal.
Zkusíme třeba tohle. To vypadá krásně. Tak to si nechám. Ale koupíme si ještě něco třeba. Jo, nějaký boty. Ne, já jsem nechtěl vystoupit. Jo, boty si chci koupit nějaký pořádný. Ne, já jsem zase zmáčknul Enter. Mě to furt nutí mačkat Enter, jo. Nevím proč. A mám vždycky zmáčknout mezerník a na ten Enter debilní. No. Green loud cells. Třeba takhle, ať to je úplně jedno. Tak. Red, blue, red. To je nádherný šátek. To vypadá sexoušsky, to. Ten si koupíme. A to je asi všechno. A vystoupíme. Už nemám co si nakoupit. A mise teda splněna a já se s vámi loučím a těším se na vás u 4. partu. Zatím čus.